Ahoj, ahoj, ahoj! Ahoj Ani, tohle video je takový to video na rozloučenou pro tebe. No, my bychom ti chtěli hlavně poděkovat za ten krásný půlrok, že jsme tě vůbec mohli poznat a že jsme mohli s tebou strávit tady na Intro. Protože ty zážitky jsou nezapomenutelné. Stejně tak jako ty, my vás tě mluvíme. No, ale hlavně já si chcem poděkovat vůbec za všechno. Nejde říct za co, protože to je prostě všechno. I za to, jak jako nějaký ty chyby nebo něco. I když jich bylo teda hodně málo, ale budeme líbit úplně všechno. Prostě vás poudří, co mi na dobrou noc zpívá. Kamarádka prostě, Aničko, to nejde zapomenout. No. Nebo to barvení vlasů. No, já jsem tě povolila na schodech před celou nástavbou. No, je to hodně prostě. Teď už jsi na jiném intru, na jiném pokoji asi a už tam si nevím, když nás takhle vidíš. Prostě to je tajná akce, jo? No, nebo taky můžeš sedět ve vlaku, nebo jinde. No, podle toho, jak to vyšlo, že jo? No. Jestli se stalo to, co si myslíme, že to video jsme schovali do MP4 a ty to našla, to udělali na to takže, že jo? Může to být, jo, pro nás dneska včera. Jo, no. Ale pro tebe to může být klidně i za No to ano, ale tak doufáme, že tohle to není jako poprvé od té doby, co si odešla, co nám zase takhle vidí. Jo. Doufám, že jsme se za tu dobu, než jsi to viděla, potkali víckrát. I když jsme neřekli, že to video tam má. No. A co asi jinak? No, máme tě strašně rádi. Jo, Aničko. Ano. Za všechno děkuju. Vždycky tady máš svoje místo. No, co dál? A my jsme si měli k něčemu přiznat, vrátíme to na jako, protože tohle video točíme ještě na 50. takže to nás nebaví, takže to náš smůlu měla být celou verzi, ale šumělo to, nikdo nám prostě ne, vrátíme to. Koupili jsme ti trojímadlo, ty jsi to vypila, celé večer ti bylo blbě, promiň tu Kanaду, my jsme ti to tady slíbili, no a my jsme ti to dali, strašně báli o tebe, ale jo. A my jsme ti do toho pití v těle se udělali půlku lahvičky, no a hádej to ta druhá. Ty chci, co ty jdeš na pokoji. Takže si ti budu dneska taky večer blbě, tak se ti omlouvám, že jsme ti zkazili poslední večer, no. Ale tak jako sranda musí být, my jsme si viděli takovou srandu. Jo, ale ani jako chápeš, že to zasloužila vnitř. Jo. Zdrhnout si ještě teď nemusela. Jo. Na konci tohohle druhého týdne tady mohla být. Jo. A když ne, tak jako promiň, to si zasloužil. Jo. Ne, kecám, ne, zasloužil, no, dobře, tak. No, myslím, že nejsme jediný, kteří by si s tebou chtěli rozloučit, protože jsi byla pro každého skvělá kámoška, skvělý člověk, prostě nezapomenutelný. Takže bychom ti ještě pár lidí sehnali z intru, sehnali, potkali, že jo, že to je intru z moje nohy. No, ale co ještě jinak, asi to lidi za všechno děkuje. No. A hlavně strašně moc děkuji za ten půlrok, že ty jsi si super pojala tady na intru, dala si mě na pokoj, tím jsi mi zachránila život. A asi i jsem ráda, že i u toho Tomka jsme mohli být spolu. Tam bylo být No, tak doufáme, že se brzy zase potkáme a že tímhle půlrokem to nekončí. A že se budeme vždycky vidět. No. A máme tě strašně moc rádi. Já už jenom Aničko doufám, že to video se točí a že to zase není to, že se to netočí, nebo to bude blbý. No, tak nebudeme to ukázat. No, ale hlavně nezapomeň, navždy Barbie, Emo, Hippie. Tak jo, Aničko, tak my jdeme na to ostatní, jo? Tak máme jsme na pauza. Jo, a proto se ozvu, jo? Jo. Ne, myslím, že to řádně. Už jsme to točili tolikrát, že už pak nevím, kde bylo. Aničko, měj se krásně. Mám to strašně ráda. Hrozně moc. Peace. Aničko, přejeme ti všechno nejlepší na nové škole a budeš nám tady chybět. No. Aničko, byla jsi dobrá a skvělá spolužačka. Budeš nám chybět a snad si na té škole taky najdeš nějaký super kamarády. Jsi 107 ti přeje hodně štěstí na nové škole. A máme tě rádi, Ančo! Aničko, já ti přeju do té nové školy hodně štěstí a úspěchu. Tak ahoj Ančo, přeju ti do nové školy hodně štěstí a ať si tam daří. Teď.
Aničko, budeš nám moc chybět a hlavně mě, protože nebudu mít na koho si ty svý extravagance. Fakt nám budeš tady moc chybět. Aničko, mě taky. Prosím. Super, jsi to celé lepko? No, líbí se mi. Tak ahoj, Aničko, mějte hezky a všechno nejlepší, jako k narozeninám a dobře. Jo. Káčo, budeš nám chybět, mám ti ráda. Tak Aničko, já ti přeju, ať se ti líbí na novém domově mládeže. Někdy se na nás přijď podívat a bude se nám po tobě moc stýskat. Tak to už je asi od nás všechno. Tak měj se a každou neděli a pátek na nádraží. Máme tě strašně moc rádi, Aničko. Tak, peace.